Nejsem svatý a nikdy jsem nebyl. Ale nelíbilo se mi, že naše děcka se flákají a fetujou. Řekl jsem ne. Sehnal jsem tohle místo, nakoupil vybavení a pak je přemlouval, ať si přijdou zaboxovat. Zadarmo. Od té doby to mám pořád plno. I my říkáme ne. Ne nepoctivosti při výrobě piva. Budweiser Budvar. Ne z nás dělá to, čím jsme. Pozvu na jeviště člověka, který vám připraví taky trošku klasické hudby, takže všichni, co máte hudební sluch, což jste všichni, jak se dívám, si to dneska užijete. A já pozvu na jeviště člověka, který si říká Toky. Ještě se posaď u nás. Posaď se. Proč Toky? Tak když jsem jako perkusista začal hrát na hudební nástroje, vlastně, že jo, na exotický jako bubny a všechno možný, tak jsem začal hrát s Kubáncema, s Afričanama a s Italama a s každým a nikdo neuměl moje české jméno, tak jsem vlastně zjistil někde, že ekvivalent toho českého jména v nějakém jazyce jakože jiným znamená to samý a že jsou to dvě slabiky, že to je Toky a že mi tak můžou říkat a takhle se to stalo vlastně. A takže to mi bylo 16 a od té doby to jako. Takže máš český jméno, Toky, jo. Ekvivalent. Prosím tě, ty se živíš tímhle s tím. Je to tak. I tím se dá v dnešní době živit. Jak? Jako jedna vlastně moje kámoška si to ode mě půjčila na narozeninovou oslavu a tam jí lidi říkali, že taky jako nechápou, jak se na tom může někdo založit jako živnost na takový plastový jako kokotině. Ale funguje. Funguje to jednoduše, jo. Každá ta trubička. Já bych to jako pak jako vysvětlil, když tak v množstevním tady. V množstevní slevě. Prostě, dobře, ale jiným slovy, ty se tím živíš tak, jako že s tím objíždíš. Je to tak. To já dělám. S tím co, večírky nebo? Všechno. Večírky, firmy, školy a všechny lidi, co chtějí jako tyhle věci na chvilku si půjčit, tak mi zavolají a já tam jedu a dovezem to a děláme s tím věci. Buďte rádi, že už nechodí do školy, to byste museli hrát na tohleto. Zítra máme základku nějakou, 400 dětí najednou bude používat tohleto. Uměláky. A takhle, to jsou naladěné trubky. Je to tak, no. Každá má tón. Tón, Cčko třeba, kdybyste chtěli. A na to ty teda naučíš lidi něco hrát? Podle jejich schopností, dneska nevím. Špičkový publikum, jediný blbec jsem tady já, takže já si to taky nevezmu, ale na co to mají třeba firmy? Na to je třeba na principu team buildingu? Je to tak, no. Firmy kdo to se netrefí do rytmu, tak má padáka. Přesně tak. Firmy to mají v rámci team buildingu, kde jim vlastně ukazujeme, že přestože každý má jinou trubičku, každá je jinak veliká a každá má jinou barvu, barvoslepí se orientují velikostí a hluchý podle barev. A takže vždycky, když jim vysvětlíme, jak ty trubičky zní, tak oni pak dohromady dají melodii a chápou, že každý ten článek v té firmě má nějakou svoji úlohu a že nemůžeš někoho vyhodit, že ten tón by ti chyběl pak. Koukáme, jestli tady Ačko není. Ačko je fialový. Takže tady v nejlepším, záleží, kdo co dostane, ten nejhorší můžete být Cčka. Což taky není špatný úplně, když jsme to sbírali. Dobře, jak to teda funguje? Tak jdeme ladit publikum. Slibovali jsme, že dáme klasickou hudbu. Jo, slíbili jsme jim klasickou hudbu. No ono to půjde. Rovnou začneme vážnou hudbou. Vy vypadáte všichni na Cčka tady. Vemte si prosím vás červený trubičky. Každý jednu ideálně. Hele, ještě tamhle klukům vzadu, že jo. Hop jedna, hop druhá, hop poslední. Výborně. Tady vám dáme oranžový. Vy jste jako ve škole. Ještě si nehrajeme. Já prosím vás, ještě s tím nic nedělejte, stejně nevíte co. Já tady na paní mě je blbý to házet. A tamhle na paní můžu už. A tamhle ještě oranžová. Krásný, to je super. Vám takhle nabídnu žlutý. Pánovi ještě, jo, výborně, slečně. Slečna jak čekala, ne, červenou, nechci žlutou, taky ne, tam mi nejde k pleti. Zelenou, podle očí. Super, červený, co máte v týmu Honzu, tak to možná budete mít těžší o něco, ale my jsme to totiž zkoušeli v šatně, než jsme začali a ono to jako, abych pravdu řekl, tak jsem nic jako horšího dlouho neviděl, ale. Je pravda, že jsme to zkoušeli jenom o 4, tak jako to jsem neměl šanci chytit, že to. Já vám něco zatleskám a vy to zkusíte zopakovat, jo, jenom abyste si vyzkoušeli, jak rytmicky na tom jsme. Super. Jo, ta jediný mi vyšlo. Ta trubička v podstatě, jak jsme říkali, jak je různě dlouhá, tak má jiný tón. Čím je delší, tím ten tón je hlubší. Vezmeš dlaň, trubičku a všichni, pojď.
Já bych chtěl podotknout, že mezi těma dvěma trubičkama je rozdíl. Tohle trubičku tady nemá slečna, jo? Takže když červenou zvednu, tak červená hraje, zelená klid jako pivko, jo? Když zvednu zelenou, tak akce, výborně. Já teď ukážu, co to udělá, když to dáme rychlejš, jo? Od tohohle levelu v podstatě už ty lidi jsou naučený na to, že by měli dát dohromady tu melodii. Tak bychom to mohli zkusit. Ty slibovala to klasiku, že jo, si říkal? No jo, jedině klasiku, já nic jiného nehraju. Tak si dáme na začátek něco fakt easy, zkusíme Beethovena, jo? Ještě jednou. No, krásný, všichni, pojď. Ty ještě hraješ. Toky a Eliše. Thank you.